Filmový festival Jeden svět 2018 se v Ústí nad Orlicí rozběhl na plné obrátky. Malá scéna přivítala davy návštěvníků, publikum besedovalo s hosty a byly odpromítány hodiny a hodiny materiálu. V podobném duchu bude akce pokračovat do 14. dubna. Malá scéna Ústí nad Orlicí je po roce opět dějištěm festivalu Jeden svět. V jeho rámci mohli diváci zhlédnout film, který v českém překladu nesl název Trumpoty. Jedním z jeho hrdinů je americký prezident Donald Trump. Ten sice nedorazil, ale publikum mohlo diskutovat s univerzitním profesorem Jakubem Lepšem a dlouholetým zpravodajem České televize v USA Martinem Březníčkem. Jsem amerikanista, tak jsem rád, že se lidé zajímají o to, co se v Americe děje. Konec konců žijeme ve sdíleném euroatlantickém prostoru, aspoň já doufám, že to tak je, že to tak nadále bude. A je zajímavé debatovat i s jiným typem publika, než jsou moji mezinárodní studenti, takže mě to hrozně bavilo. Je fajn, když na základě poměrně slušného dokumentu, který byl chronologií toho vývoje a primárek a potom voleb jako takových, si lidi mohou klást tady důležité otázky a diskutovat s lidmi, kteří potom jsou pozvaní na pódium. Na zmíněném pódiu se následně objevili organizátoři a partneři festivalu. Zástupci pořadatelského týmu, jenž zajistil konání 10. ročníku akce v Ústí nad Orlicí, divákům přednesli své tipy na filmy, které stojí za to vidět. Takovým by mohl být i snímek Bohužel, který se věnuje tématu života uprchlíků. Budeme tady mít i tři tyto aktéry toho dokumentu budeme tady mít na besedě, takže si myslím, že to bude velice zajímavé téma i pro některé z nás, kteří se možná nechávají zbytečně ovládat médii. Aniž bychom vás chtěli ovládat, prozradíme vám, že letošní ročník Jednoho světa má také svůj dobročinný rozměr. Peníze získané od návštěvníků budou využity na podporu projektů z programu Ústí sobě. Jsou tam projekty jak kulturní, které směřují k nějaké akce, kulturní akci, jsou tam projekty, které třeba se snaží podpořit staré nádraží naše ústecké, jsou tam naopak projekty, které zase směřují trošičku víc do umění. Finance budou přerozděleny podle vstupenkového hlasování diváků. Ti mohou příjemné s užitečným spojovat až do 14. dubna, kdy bude festival zakončen.